Zázraky se dějí těm, kdo v ně věří. Já teda patřím mezi ty lidi a díky tomu se mi podařilo napsat román o Ježíšovi. Už to, že jsem dostala, v den, kdy jsem se rozhodla, že to napíšu, tak jsem dostala roční stipendium pobytové v Bamberku. Tím to bylo vyřešené, protože když píšete dlouhý román, potřebujete hodně peněz, abyste si mohli dovolit dělat jenom tu jednu práci. No a pak při zpracování některých kapitol, kdy jsem si vymýšlela stavbu příběhu tak, aby mi to vyhovovalo, jsem pak zjistila, že tak se to dělo. A největší zázrak byl ten, když jsem si vymyslela situaci, kdy Ježíš v hluboké depresi vyjede v člunu na rozbouřené jezero v Galileji a učedníci ho hledají v druhém člunu a při té záchranné akci se jeden ten člun potopí. Když jsem pak ten román vydala a byla jsem pozvaná do Jeruzaléma na veletrh knižní, tak jsem samozřejmě jela na výlet kolem Galilejského jezera a v těch místech, kde jsem ten člun potopila, nyní stojí muzeum, které je muzeum člunu a oni ten člun našli v tom bahně a vyzvedli a ten jeho skelet je tam vystavený. A je to člun, o kterém se soudí, že je 2000 let starý a patřil Ježíšovým učedníkům.